To je zima v prdeli. Paní Bubešová. Dobrý den. Dobrý den. Tak zvedni se a běž sebrat tu žvíkačku. Pane ředitel, ona tady není. Jak není? Já nevím, ona se spadla do prdele, nebo nevím. Nebuď drzej. Nebuď druzej. Tak doufám, že se vám dneska váš syn pochlubil, co dneska udělal ve škole. Pochlubil. Pochlubil se, jo? Chce měl chlubit, Dilino. Tak co provedl? Ukopl prkínko od WC a následně ji vyhodil z okenice, přičemž trefil senilní babičku. Že to se nebyl, já to byl fusek. Ty jsi odkopnul prkínko, ty hovado! Mámo, však jsem teď řekl, že to byl fusek. To je lež! Petr Cibulka z druhé třídy tě viděl. Ten čurák má Downův syndrom, pičo. A můžete mu jako nějak domluvit? Starak, ty zmrde! Jo, tak si blbá, vole. Takže pane řediteli, my už asi půjdem a s tebou si to ještě vyřídím, ty jsi mrado malej. Už to vidět, vole. Ty vole, já už se fakt na to vystanu, vole.